Já vás vítám u dalšího partu Poldy. Nedávno jsme se rozloučili, jestli to vyjde, tak to bylo teprve tak pár hodin. Pár hodin můžou být i 3 dny. Trochu víc hodin. Wow. Sakra, ulítlo mi to. Nějak mi ulítávám balónek. No nevadí. Takže, co tady uděláme? Takže jsme v úplně nový lokaci, kterou vůbec neznám. Ten jeep byl odemčený. Krásný zelený. A našli jsme odemčený jeep. Nějaký mechanismus, buchy, k čemu to je. A můžeme začít bádat, za čím se promluvíme. Tak jsme tady. Co navrhuješ, Pucová? Hele, tamhle to bude asi jeep těch inspektorů. Jo, značka by seděla. Jo, už jsem ho dokonce otevřel. Bylo odemčený. No výborně. Tak já si do toho auta za chvilku vlezu. Wow. Krásný. Teď se nevím proč, ale dejme tomu. Máme tady celníka. Dobrý den. Dobrý. Hele šéfe, a co kdybych třeba příkladně já chtěl přejít přes váš přechod a dostat se do Iráku? Proč ne? Jestli máš pověření podepsané Sadámem Husajnem a jsi inspektor OSN, pak tě se skřípajícími zuby pustit. Pokud nemáš, jsi jen prašivý nevěřící pes a o takové nemáme v Iráku zájem. Pověření. Kam pak se jenom podělo? Nevadí, však já ho najdu. Zrovna teď mi vyplivlo auto. Šunka jedna stará. A já bych ho potřeboval nahodit. Myslíte si, že byste mohl na chvíli postrádat tu kliku? V žádném případě, ani na chvíli. V žádném případě je možná a možná je jo. Takže půjčíte, ne? Ty jsi mi nerozuměl, nevěřící pse? Ale jo, rozuměl. Chcete mi půjčit kliku? Dobře, vidím, že to nejde po dobrém. Takže pozvem. Vem si tu kliku a ať už tě tu nevidím. Alan Antin Kalat. Co jste říkal? To si radši nechcej vědět, nevěřící pse. A už zmiz! Dneska je tu docela klídek, co? Jo, pohoda. Ale nemysli si, někdy je tu firmol, to by skoukal. Večer jsem pak utřenej jako pes. Co to může být za námahu? Občas dát někomu razítko. Razítko? To je až to poslední. Napřed musím zkontrolovat, jestli má takovej člověk vůbec pověření pro vstup do Iráku. Pak následuje opravdu velmi důkladná prohlídka a nakonec musím zvednout tady tu železnou závoru. No, to se fakt docela nadřete. Já se ale nadřu taky, to si nemyslete. Berem si kliku. A ten mechanismus a klika vypadají, že by mohly fungovat. Yes. Vysouvací střecha, tomu říkám přepy. To jsem viděl jednou v Bulharsku. A teď už můžu vzít balonek. Co? Balonek zůstal pod střechou. Teď jak ho dostat dolů? Typu, že oknem, takže zajdem dovnitř. Jú, hotelier. Pěkná ventilace. Na to, že jsme ve třetím světě. Tak, můžeme tady někde, někudy? Kudy jdem ven, tudy jdeme? Dobrý den, já... Okamžitě vypadněte, tady nemáte co dělat. Vypadněte, nebo po vás hodím botou. Tak pardon, už jdu. A, co nerudná ženská. Koukám, že si to tu docela užíváte. A proč bych jako neměl? Sezóna plným proudu, barák plný. Fajfka dobře táhne. Co chtít? A myslíte, že byste mi mohl tu fajfku půjčit? Taky bych rád byl v klidu. Tomu rád věřím, ale fajfka a kůň se nepůjčuje. Takže ty mi nic víc neřekneš, aha. Já čekám, že bude další rozhovor. Koukám, že Mucová je už v autě. Tak jak to vypadá? Našla si něco? Doklady asi mají u sebe, v autě nejsou. Budeš je muset sehnat. Jinak se přes tu hranici nedostanem, Pankráci. Tak jo, a co ty? Já zatím počkám v autě. Nějak nejde nastartovat. Trochu si s tím pohraju a
uvidíme. Jdu na to. Fajn. Balónky. Zkusíme si pokud... Dobrý den. Dobrý. Aha, to nikdo už nám nic neřekne. Fajn. Co nám řekne hoteliér znova? Už vás nějakou dobu pozoruju. A říkám si, kdy bude ten chlap mít dost. Dost jako čeho? No, kdy už se na vás to kouření opia začne nějak projevovat. Ale ty bys měl dost. Opium kouří celá naše rodina. Já už svých 6 let a nikdy jsem, jak to říkáš, neměl dost. Je dědeček, dej mu lachyšnou slávu, mi vypravil, že bych byl ještě mladý. Tak se jednou, ale opravdu jednou trošičku překouřil. A to jenom proto, že jsem zajel z babičky do Grimmice. Aha, a jak to jako poznal? Jednoduše, když se překouřil, viděl zpívajícího Altamana Altiera na gitarovém malu. Já jsem ještě nikdy nic takového neviděl. Jo, kdyby viděl, poznal, že mám dost. Co to jako je? Alkaban Al-Iram Kitalan? Nevím, jak se to řekne vaším jazykem. Taková ta chlupatá, kousavá vodní havě. Prostě Alkabana Al-Iram Kitalan Humal. Wow. To se můžeme smýšlet. To je ne. Dovnitř, nahoru. Dobrý den, já... Okamžitě vypadněte, tady nemáte co dělat, vypadněte, nebo vás hodím botu. Nemáš boty. Pardon, už jdu. Proč mám lepivý papír s broukem? Zavoláme na ústředí. Ano, prosím. Tady agent Pankrác, potřebujeme pomoc. Slyším vás, mluvte. Potřeboval bych, abyste mi sem poslali Bobra Chozého. A kde ho máme hledat? Nachází se v Praze u předsedy organizace Green War Bratislava Samoleje. Bude nutný zásah ozbrojené jednotky? Myslím, že ne. Řekněte Samolejovi, že Pankrác potřebuje Chozého a že mu ho zase vrátí. Dobře, zařídím to. Končím. Tak jo, tak tohle vypadá poměrně snadno. Tohle vypadá jako krabice. Koukám, že Bobr už je tady. To byla přímo expresní dodávka. Vypadá to, že ho schodili z letadla. Au. Krucinál, ten Bobr je tuhej. To jsou volové. Na tom ústředí. Zřejmě ho zabil ten pád. Tomu nemohli dát aspoň padát. To bude mít Samolej radost. Poznámka pro všechny ochránce zvířat. Můžete být klidní. Ten Bobr se určitě netrápil. Ten pád ho zabil velmi rychle. I když mě tak napadá, možná se udusil v té krabici už při převozu. Ne, to ne, určitě tam mohl dejchat. Možná se sice dusil celou cestu, ale určitě ji přežil. Ne, zabil ho určitě ten pád. Dobře. Mrtvý Bobr. Je to Al-Kaba. Al-Kaban Al-Iram Kitalan Humal. Sakra, toho to nějak vzalo. Teď ten Bobr tolik nesmrdí. Vem si dýmku. Opiová dýmka. Přesně tak, opijou dýmku. To je materiál, tohleto. Nějak se mi z toho začíná motat hlava. Tak a teďka už bychom mohli nahoru. No vida. A je klid. Naukal jsem se, Helia. Je. He? Já srandovně mluvím. Bagr se lenidla. Drahoušku, tobě něco je. No, já si jsem, ty si ho pavíte. Ej,
Fajn, tak už jsme zjistili, kde je druhý inspektor a jdeme hledat doklady. Na zemi by si tam doklady schoval jenom bláze. Má je určitě u sebe. Ta je fetovaná a ta je růza. Tyhle ty feťáci nás snad jednou zabijou. Jak tady mám najít něco, když tam nic není? Ty máš dost ateliére. Prostě si mě pokecat s agentkou. Hele, Mucová. Už jsi zajistil ten přechod přes hranice? A co ty? Už se ti podařilo nastartovat auto, když jsi tak chytrá. Hele, nebuď drzej, a jdi makat. To je teda dobrý. Zkusíme celníka. Dobrý den. Dobrý. Dobře, docházejí mi mírně nápady. Kam by si člověk schoval doklady? Doklady. Zkusíme mačkat helium. A... Doklade, jsem celá vyčerpaná a malátná. Nijak si nemůžu vzpomenout, kde jsou klíče, pasy a doklady od vozidla. Kdybej si ospala a malátná, zase si to zapomněla. Dávala si je přeci z hlepšího stolku. Máš pravdu, já na to úplně zapomněl. Totiž zapomněla. Ale teď je mám stejně já. A můžeš mi je dát. Na co je potřebuješ? Ty chceš někam jet? Musíš se pořád tak podezřívavě vyptávat. Podej mi je a je to. Co je to za papír? Co to má být? Ježiš, já to vezmu. Včera večer. Je to pověření prostě do všech jaderných zařízení na iráckém území. Aha, a proč si mi to neřekl? Protože se smetal. Zapomněl, pane dokonalý, je to tam. Ale špatný. Neschovávej se za úplavici, zbabělče, a odpověď. No dobře, zapomněl jsem ti to říct. Spokojená. Teď už ano. Tak fajn, takže máme fakt úplně všechno. Můžeme promluvit s Mucovou. Už jsi zajistil ten přechod přes hranice. A co ty? Už se ti podařilo nastartovat auto, když jsi... Hele, nebo... To je ten... Ach jo, no nic, tak jdeme. Dobrý den. Dobrý. Ne, tak mám... Říkat pasy, mají ukázat mu celý nebo celníkovi? Pověření, ukázat? Ukážeme celníkovi? Tady je pověření. V pořádku. Můžete kdykoliv projet.
Díky. Tak můžeme jet. Jsem dobrý, co? Jo, úžasný. Jak se ti to podařilo? Bobby. Cože? Popijákoval jsem tu inspektorku. Doufám, že to není to, co si myslím. Jo. Přiotrávil jsem jí opiem a pak jsem jí prošmejděl pokoj. Nebylo to, pankráci, to, co jsem si myslela. Naštěstí. A co jsi myslela, Mucová? To teď nechme stranou. Máš klíčky od toho auta? No jasně. Ty jsem tam vzal taky. Tak sedy a jedem. Můžeme pokračovat dál Land Roveru. Teď někdo zhrát ty auta, aby to bylo ono. No ty jsi to teda vymňouk. Jak se tam teď dostaneme? Pěšky. Jdeme, musíme zmizet. Jdeme? Ty jsi se zbláznil. Víš, jak je to ještě daleko? Navíc mě hrozně bolí hlava. Mám snad otřes mozku. Je nějaká natekla, já si šáhnu. Ať tě to ani nenapadne. Tak nevím. Asi tu budeš muset zůstat a já se pokusím splnit úkol. Potom se pro tebe vrátím. Snad ti budu moc nějak pomoct, ale nevím jak. Ta hlava bolí fakt strašně. Tak jo, že jsme havarovali a tady černá kočka, to nosí smůlu. Ty jsi ale krásná kočička. Přísnout tlačítko u kočky, to mi nepřijde úplně ideální. Prohledáme auto. Aha, co pak to tu máme? Nějakej pochybnej přístrojek, vrtačku, francouzák a geologické kladívko. Jsem zvědavej, co s tímhletím pořídím. Takže... Vrtačka. Co můžeme vrtat? Můžeme tady vůbec někdy něco vrtat? To jsem ten džip pěkně zřídil. To jo, pankráci, to jo. Juuu, jízdní kolo a řetěz. Masivní řetěz. Hezký kolo. Na tom by se dalo dojet na místo určení, je ale bohužel přikšírovaný docela masivním řetězem. Fajn. Odvrtáme řetěz a vem si kolo. Řetěz jsem sice odvrtal, ale zbyl kus na zadním kole. Bál jsem se, že bych si vrtnul do pneumatiky. No, to je super, takže máme nepojízdní kolo. Jak se toho kusu řetězu jen zbaví? Odmontem zadní kolo, když to nevidíte. Teď bychom mohli celá se přimontovat. Na chvilku si ten řetěz půjčím. Tak. Dobře. Řetěz pohonu. To asi ne. Dobře, odstikovač. Neškodnit bezpečnostní systém, to chce talent. A ten já mám. Jo, my potřebujeme brusku a... Bruska na broušení a pilování. Tlačítko? To je divný, motor jede, ale bruska se netočí. Radši to zasvipnu. Jasně. Takže potřebujeme řetěz pohonu. Máme spravenou brusku. Konečně to běhá. Já věděl, že to zprovozním. A jsem se zbavit toho řetězu. Což mi přijde docela nebezpečnější než vrcat do toho, ale... Tak, teďka to si vypnem. Vezmeme si řetěz. A jim bychom to mohli třeba vrátit na to kolo, co? Ne. Ne. Promluvíme s agentkou. Co hlava? Ještě bojí. Jako čert. No. A jak budeme pokračovat, to bychom mohli třeba zjistit příště. Tohle by mohl být jeden takový trošku delší part a já se s vámi loučím. Čau.